V tomto tutoriálu bych vám chtěla představit tinkling.com, což je služba, která vám umožní oživit vaše obrázky, vložit do nich odkazy a tím z nich udělat vlastně multimediální nebo interaktivní prezentace. Teď se nacházím na výchozí stránce tinkling.com. Když si jdu trošičku dolů, tak tady máme několik velice rychlých ukázek. To znamená, pro představu mám obrázek a do něj mohu vkládat podrobnější informace, které mě směřují na nejrůznější média. Mohou to být tedy věci, co se týká biznesu, ale přímo je určený i pro výuku, dokonce má i plán pro učitele a možnost využívat účty žáků. Ukážeme si nějaké ukázky. Tady je vesmír v trošku větším podání, který jsme viděli. Vidíte, že máte v podstatě na pozadí nějaký obrázek a vložíte si do něj odkazy v podobě ikonek, které vás nasměrují nebo podají nějaké informace. V tomhle okamžiku se dostaneme třeba na YouTube. Tady máme jenom informaci tiskovou. Ještě si ukážeme ukázku třeba z dějepisu, odkaz na Wikipedii, přímo textová informace. Velice zajímavá je i možnost vkládat hotové interaktivní obrázky přímo do webových stránek, takže vám mohou sloužit jako třeba rozcestník. Tady vidíte, nejsou vidět odkazy, najedu myší, objeví se mi odkazy a rázem se začnu směřovat na nejrůznější místa, začnou se mi objevovat obrázky, prezentace a podobně. Tady je ještě jedna, tady je opravdu klasický rozcestník, který mě nasměruje na místa, kam potřebuji. Vytvoření účtu je velmi jednoduché, pokud dáte, že chcete začít poprvé, vyberete si některý z plánů, předpokládám, že budeme začínat variantou free, nám bude většinou stačit. Můžete tady se nasměrovat ještě do učitelského režimu a opět zde je možnost vytvářet skupiny a podobně. Nám teďka bude stačit úplně zdarma, dáme start. A všimněte si, že přihlásit se opět můžete sociálními sítěmi nebo vytvořit svůj vlastní účet. Když se přihlásíme, dostaneme se do ovládacích panelů. Nás tady bude nejvíc zajímat mí, kde máme svou knihovnu, kde máme přehled věcí, které jsme vytvořili a můžeme se k ním vracet a můžeme je dále editovat. A druhá část, která nás teďka bude zajímat, je vytvoření. Takže já zvolím režim vytvoření. První, co potřebuji, je nahrát si obrázek na pozadí. Takže si vyberu obrázek, nebo ho se mohu i přetáhnout. Já si ho tentokrát vyberu, nahraju. A v tomto okamžiku, jen mě problikne, je připravený k vytváření interaktivního obrázku. Mohu si ho tady upravit trošku velikost, která mě vyhovuje. Mohu zvolit samozřejmě nadpis a teď již vkládám jednotlivé značky, které potom vloží vlastní interaktivitu. Takže třeba sem bych vložila ráda popis, jde o Pražský hrad. Takže pouze klepnu, napíšu text Pražský hrad. Mohu si zvolit ikonku, která mě k tomu vyhovuje a mám v podstatě hotovo, stačí dát save a značka je uložena. Když klepnu semka, napíšu, že je to svatý Jiří, nechám třeba stejnou ikonku a uložím. To jsou texty. Jednoduché. Potřebujeme vložit ještě obrázky, takže zase klepnu, třeba tady na Karlův most a obrázek mohu vložit pomocí odkazu. Mám tady připravený odkaz, kopírovat, vložím, můžu k tomu dát i popis.
Save a připraveno. Když chci změnit, stačí mě klepnout a tady jsem si zapomněla změnit ikonku, kterou bych raději dala třeba v podobě toho, že je to obrázek. Zase ho uložím. Další multimediální části by mohly být videa a zvuky. Buď to mohu vkládat pomocí odkazu, nebo mohu přímo vyhledávat. Takže já dám třeba hledat Vltava, Smetana. A všimněte si, že mě našel přímo videa z YouTube. Stačí klepnout, save a mám připraveno. Zase mohu dodatečně třeba měnit, že to bude tato ikonka, uložit. A druhá zajímavá věc jsou tady přímo jenom zvuky, což může být velmi zajímavé třeba pro učitele hudební výchovy, protože tady nejsou žádné zbytečnosti a asi jejich prezentace budou třeba plné zvuků. Ještě, co jsme zapomněli vložit, jsou odkazy. Takže já si zase ještě tady najdu odkaz, který chci vložit. Vrátím se, hledat už nebudu. Takhle si klepnu, no a vložím jenom odkaz. Napíšu, že je to info o hradě. Vyberu si zase ikonku nebo nechám takovou, jaká je. Dáme, že to jsou informace, save tak. No a v tomto případě, nebo v tomto okamžiku již mám hotovo. Stačí dát save image a uložit. A teď již všechno funguje. Vidíte záložka, informace o hradě. Tady bych jenom ťukla a objeví se mě stránka. Tady, když najedu, tak se mě začne přehrávat to, co potřebuji. A ještě jsme měli vložený obrázek. Po dokončení práce je pro nás potom důležité, abychom nějakým způsobem zase svou práci zviditelnili. Takže k tomu můžeme použít share, kde nám nabídne opět sdílení na řadu sociálních sítí. Máme zde odkaz, který stačí nasdílet a mohou si ho ostatní otevřít. A je tu samozřejmě i embed kód, já ho dám teďka nakopírovat, který nám slouží k tomu, že vložíme celý interaktivní obrázek do jiné webové stránky. Tady mám připravený třeba blogger, ale bude to tak fungovat všude. Otevřu si psaní příspěvku, přepnu se do kódu HTML, vložím a už v tomhle okamžiku ho tam mám. Já dám ještě nadpis a dám publikovat. Nechám si příspěvek zobrazit. A vidíte, že v tomto okamžiku již je interaktivita přímo na webu a je dostupná všem, kteří třeba mají tento blog otevřený. Protože jsem momentálně přihlášená stejným účtem, tak i zde je edit a i odsud se mohu dostat k editaci. Běžní uživatelé ho samozřejmě nevidí. Takže TinkLink je věc, která nám rozpohybuje obrázky, vloží nám do ní informace a může to být zajímavá alternativa i k prezentacím.